souboj o třetí místo. Domácí Orlice a Jeřmanice. Jeřmanice trochu rychlejší koší. Jeřmanic doplatili na zkrácení určitě pravého proudu, ale levý proud nevím, ale ten teda taky nebyl schopen schodit. Bohužel čtvrté místo pro Jeřmanice a třetí místo pro domácí Orlici. Domácí Orlice tedy neodjedou s prázdnou, medaily si určitě zaslouží.